Představ si svět, kdyby nebyl žádný člověk, kdyby ti nebo přesvědčila to tvý nepravdě, neuviděl bys všechno úžasně, ale primárně by to bylo všechno jednoznačně špatně. Řekl to triviálně, ale zvládnu jít vášně, zvláště když pravdu lede rázně. Sám to nezvládneš, potřebuješ trojku vlázně, souběh druhým a samozřejmě v pravdě. Snaž se porozumět druhém, klidně zopakuj svou myšlenku, ať ví, že víš, o čem mluví. Nebudu formulovat svou námitku proti jeho prožitku, jinak v žitku vyvoláš bytku a tu nitku nikdo nenajde. Ve správném měřítku, že prokážete společnost dialogu, bude rozhodně jedině užitku. Užitku, tak nebuď konzumer, tvrzit bezvěstný důkaz, vydávej za argument. Jedině dokument, podpořený výzkumem, nezůstane odlumen, rozumem a stane se přínosem. Nezaměňuj dialog s monologem, mluv stručně a šetři čase. Neodbíjej k podrobnostem, vyjádři se, ale hlavně dej mi ostatní prostor vyjádřit se. Neutíkej od tématu, když hledáte pravdu, drž se faktu a to až do matu. Jinak debatu odsouvíš k rozvratu a podstatu skoro rozťatu, potom víš jak fregatu. Poslední větu se nestaž mít za každou cenu, promlčí oponentu, není vybrát si z jejich argumentů. To se děje jenom v parlamentu. To vidíš, tam je spousta šéf dirigentů a konkurentů. O to nám ale někde my hledáme přece to, co hledá si těžce. Právo zúčastnit se, ale ne povýšeně nebo vynuceně. Spíš okouzleně a ohromeně, a to pak pěkně neručně všichni rozpleteme. Vyžaduje to ale spoustu kázně, ovládnout emoce, vyjádřit se smysluplně, srozumitelně a hlavně klidně. Yes, we are.